to máme trošku džuravé. Mravenečci tam mají jakési domeček, hnízdečko. No a potřeboval bych ho dostat jen. Tady je sice díra, ale musel by to hodně lámat doprava přes ty stromy. A ještě mám strach, že by to možná i sjelo, jak to hodím, takže by to sjelo tady do té rástoky. Tak to budu se snažit, jak jsem dal toho prvního, tak to hodit sem tady. Možná ho dám víc na toho, ať kdyby náhodou se připřel, takže by ho mohl z pravé strany povodit, se otočí. Po kopečku spíš důl, jak proti kopečku. No ale uvidím. Před chvíličku začalo trošku pršet, už snad to vydrží. Hlásí jakési přehánky zase jak včera, taková hrubší přehánka. No, takže uvidím. Uvidím, co z toho bude. Ale dusno jak svině. Dobré. Čeho povolím z té strany. Počkej. První si pozbírám vercajk. To nemusím hledat potom. Bůh ví kde. Tak, je opřitý. Počkej. Ježiš, to je dusno do prdele. Když budete vidět. Tak je opřitý to na pravé straně. Tak ho včera povodím. Napravo ho trošku, počkej, tam je ten prostředek, ale nedrží. A tam ten prostředek nedrží, takže to budu muset udělat. Jo, z pravé strany ho povolím. A on si trošku tak sedne a uvidíme, jestli to bude stačit. Buď se vytočí už, a kdyby ještě ne, tak ho potom povodím úplně nalevo
on půjde pěkně doprava. Doufám, že nevezme jen tu jedličku malou sebou. Že půjde úplně, se vytočí a půjde sem tady na tého. Urník šopa. Erkot. Jak je to mokré, to klouže všecko jak žebrák nějaký. Zasraný. Erkot. Jo. Zatím dobré, no. Zatím dobré. Dobré za 3 sice. Ale neví si.